Dvojice 67-89, takže i třetí kolo bylo hodně rychlé. Samozřejmě čas bude potřeba zkrátit pro zeskakování. Tam to bude i o čase, hlavně o čase, dá se očekávat. Předposlední volně základní části už je kolbiště, reprezentuje Sever Brno. Kalinka, Valen Hedě a Vanessa Ingrid Pecina. Pokud chce do boje o medaile, tak musí dokončit beztrestný bodu třetí kolo. Thank you.